Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou Jaroslav Bek, Jan Ilavský a Vladimír Hrinčár a The Beat Gang. Pánové, jste pořád Beat Games, nebo už jste teďko přeprodaný už něco jiného? Jsme stále Beat Games. Beat Games? Mm-hmm. Možná jste o pánech četli, koupila je společnost Facebook prostřednictvím jiný dceřiný společnosti, že jo? Přesně tak. A pánové jsou tvůrci hry na principu virtuální reality, která je ohromným hitem, patří k nejstahovanějším, nejhranějším a nejlepším na světě. Přesně tak. Pěkně jste to povedal. Že jo? A... tady pánové Bek, Ilavský a Hrinčár. Pan Bek je muzikant, že jo? A pánové jsou programátoři, Slováci žijící v Praze. Taš. Cože? Tož. Tož. Zalek. A jak je to dlouho, co vás koupil Facebook? To je krátko. 3 měsíce? Dva měsíce. Ani ne. Ale například... Ne, měsíc. Tak. Měsíc. No. Ale například taková show Jimmy Fallona ve Spojených státech, tam hráli její hru taky. A ta hra vznikla vlastně ve vaší trojici. Koukal jsem, že jste tam nějak přehazovali to vedení. Ale ona byla unikátní v tom, že je s hudbou taky, že jo. A vlastně Facebook si o to slibuje, takže do vás ohromně investoval, nebo hodlá investovat? Tak nepovedal bych, že investoval. Tam byla ta spolupráce o tom, že Facebook nám může přinést nějaké nové možnosti, které jsme doteraz nemali. No. Vlastně ta spolupráce vznikla úplně... Vlastně od začátku, kdy jsme pracovali na té hře, pak se vydala vlastně s tím Oculusem, který vlastně je ta firma, s kterou jsme se spojili. A mimochodem výrobce té virtuální reality, tak s náma spolupracovala úplně od začátku a podporovala nás. A vlastně všechny naše velké release, které jsme dělali, hudební třeba, tak vždycky zasupportovala, protože... Supportovala, my říkáme, česky podporoval. Přesně tak. Tak nás podporovala a tím vlastně... Náš takový společný gól už není jenom dělat jako skvělou hru, ale i rozšířit tu virtuální realitu dál. Ale já jsem koukal, že na Steamu mezi 10 nejprodávanějšíma hrama, nebo nejstahovanějšíma, jsou 3 český. My jsme tam celkom české vlastně... Český herný priemysel teraz sa ukázal veľmi v dobrom svetle. Vlastne na konci roka vlastne Steam alebo Valve robí Steam Awards, čo sú vlastne ceny. A oni majú rôzne kategórie a... Ty české hry se tam umístili celkem dobře na to, že jsme taká malá vlastně země. No, ale to je obor, který nám jde. No, taky si myslím. Ale jste nám... dobrý, že o tom víte. Cože? Jste dobrý, že o tom víte. Jako starý lidi. Jste si myslím, že jsem debilní. Jako. A hrajete hry? To je jednoduchý, tak když se zajímáte o věci, které nám jdou dobře, tolik jich zase není, ale v tomhle tom je to zjevný a je to oblast, kde máme, bych řekl, určitý národní talent. To jako v hokeji, ale ve fotbale už je to horší. A v hokeji ty nečekané přihrávky, tak tohle je podobný, ta improvizace a tvořivý myšlení. Bohužel ho máme i v negativních oblastech potom velmi tvořivý, ale tohle nám jde, nebo si to myslím aspoň a na tomhle je to vidět. No ale tak bylo by dobrý si ukázat trošku tu hru, jak funguje. Určitě. Ono, když se na to podíváte, ono to vlastně je podobné tomu, jak jsme si s panem doktorem ukazovali to střevo tady. Teda tohle vaše je hezčí, ale pane doktore, to si dejte na zkoušku. To je paráda, to zkusím. Tu hru, super. Protože to je jako když operujete v podstatě, akorát dostanete větší nářadí. Podívejte, tady s tím vyjedem teďko. My to nejdřív takhle ukážeme, jako to, co vlastně vidí ten člověk, co má brejle, že jo? Jo? Když se na to díváte, tak jste tak zamilovaný, že neposloucháte vůbec. Na to dívá je úplně... A je to trošku hypnotizující. Jo. No a ty tyče nebo meče, nebo jak tomu říkáte? Meče. No, tak to vlastně ten člověk má virtuální jenom, že jo? Virtuální. Pane doktore, rozumíte tomu? Rozumím. No. Takže to tak šlo zavést do toho střeva? To dostanete ode mě na revanč tady za ten biásek. Je. Že si tady budete moc vyzkoušet tohle, jak to zkusíme, ne? Určitě.
Urobíme to rovno teraz asi, že? No hned. Já to tu někde mám. Ono to bude... dobře vychytal teda. Jinak... rovno jako keby na ráně, tak si to pojďme asi vyzkoušet, že? Jinak to obvíš. Takhle, potřebujeme předtím vědět, neměl jste ráno teplotu, nebo netrpěl jste nějakou nevolností, nebo něco. Neměl jste vyrážku v poslední době, nebo ne. Exém, ne, ne. Dobře. A když už to tady budeme setupovat, tak já mám pro vás takový dárek. Vlastně přivezli jsme vám oficiální tričko. Jo. Problém to má jediný, že nám zbyl poslední S-ko. To mě nevadí. S-ko. Ale ta hra je vlastně tak trochu fitness. Takhle, já si nechám dát ten futrál a pak ho budu moc nosit. Vám tomu dáme i tu hru, aby vás dostal do kondice. Jo, děkuju moc krát. Ta hra se jmenuje Beat Saber. Tak. A my to pustíme z tohohle. Jo, teraz to budeme pouštět z počítače kvůli tomu, aby ten obraz viděli, jinak bychom aby jsme to viděli. Jenom... A to tak jemně bychom potěhal tento tu kábel, aby jsme měli dostatočně vela. Tak tak. Dostatočně vela dĺžky, protože ta hra jako ono se to nezdá, ale člověk tam může. Jo, to je ten. Člověk tam může celkom. Tenhle ne, tenhle tady je na místě. Ten si právě musím zobrať. Jo, kilometre. Jo, ani se to nezdá. Tak já vás jemně poprosím. A nechcete vybrat někoho z... Ne, pane doktore. To je ideální. Atletická postava prostě. A možná ještě teraz jako tak rozmýšlám, že jako, že či byste se do toho jako neopreli, možná byste se sako odložili, aby se vám to lepší prostě potom... To je volný tady. No, to uvidíme, uvidíme. Ono je to podobný vaši... Já se nebudu moc tady rozmachovat. No to uvidíte. Ale to budete hrát, ne? Nebo body. A tam budou ty meče? No, trefujete, nebo no budete mít dva meče v ruce jako a trefujete ty obrazce, že jo? Ano, ano. Já jako takhle vás pojímám ten scénář ty hry. Aha. Dosadíte z helmu, transportujete se do našeho futuristického světa, jako pan Kraus pořád. Vrátím se z toho světa? Uvidíme, dáme si, když tak vědět, no. Tak. V jedné ruce budete mít červený meč, v druhé ruce budete mít modrý meč. Pustíte si tu hudbu a do tej hudby vám budú chodiť kocky pred vami. A na každej kocke bude farba černá, modrá a šipka hore, dole, doľava, doprava. Podle rýchlosti tej hudby lítají ty kostky? V podstate áno. V podstate áno. No to je tak, aby ste sa dostali do nejakého rytmu. No. Takže Rammstein. A ono je to trošku ako tá, s tou kytarou, že jo? Je to podobný. To je stejný. Jako stejný. Já nevím, jak myslíte, to nezná, ale určite jo. To nezná, tuto je. Je to máte v pohode, to? Je to v pohode. Guitar Hero, že jo? Tak to je stejný. Znáte to, Guitar Hero? No samozřejmě. Tak tohle je stejný, taky pazar. Velmi, velmi, velmi podobný. Vy budete si iba dávat pozor, abyste správnou farbou trafili správnou kocku a v správnou směru. No musíte tou barvou... A keď tu kocku netrefím? Tak se nič nestane, my se trošku zasmejeme, že vám to celkom nevrýjde. Hlavně se nepokoušejte mluvit slovensky, jo? Dám vám to zpredu, vy si to nasadíte na oči a potom vám to zaskrutkujem na tu hlavu, aby vám to relativně držalo. Kdybyste měli jakýkoliv problémy, zavolejte nebo. Dejte vědět. Vidíte ostro? Dobře, vidím dobře. Tak já to budem jemně skrutkovat a keď si myslíte, že už to bude jako moc, tak povedzte. Bezvadný. Dobroš, paráda, paráda, paráda. Paráda? Nebuďte nervózní, zase nejde o život. Ne. Asi můj palec se klika. Jde o body, jde o body. Jde o body. Tak. Abych vám neublížil někomu. Nic ne? Neděje, my aj kameramani odjídu, takže já vám dám. Do jedné ruky jeden meč. Ale my jdeme a... Ještě musíme jemně vysvětlit, ako se vyberá ten level, který budete chcet hrát. Vidíte před sebou také dva... Dejte mu základ. Ano, vidím. Normální a ťažký. Normální, dajme si normální. Takže naměrte tím laserovým ukazovatkom na normální. To jde, Vlad. Tam to vidíte. A my to vidíme tamhle, co vidí pan doktor. A vy, jo, vy vidíte, co vidím já. No, no. I vás teda. My si taky zkoušíme, jak jste zručnej. Jako endoskopie. A nevypadám u toho úplně blbě? Dobrý. Hrajte, hrajte, hrajte. No. V rytmu, v rytmu, v rytmu. Pořádně, pořádně. Tam jsou takový šipky. Jestli to dobré dává, dobré dává. Tak musíte do těch šipek. Pořádně. Musíte sekat do směru těch šipek. Dnesku to vyhulte. Jak dlouho mě takhle ještě necháte? To je dobrý. Tak já vám to vezmem. Helmu si můžete dát dole. Wow, tak to bylo dost dobrý. Ale výborný to bylo. Výborný. Teda řeknu vám. Kolik udělal bodů?
Málo. Málo. 8500 nebo kolik, že jo? Ale tam je ten rank I jako Ečko, to znamená do Fka. Fka je nejhoršeně. Fko je fail, takže jste celkom dobře jste to zahral, no. No, kolik je rekord? Na tomto leveli nevím. Na tomto dáš takých 400 tisíc? No, je to možné. No, tak hlavně, že jste se pobavili. Ne, dovedu si pře... Ale bylo to dobrý, ne? Bylo to úžasný, fakt. Jo. No, ale tak teď to vypadá jak? Teď vypracujete normálně tady v Praze? My jsme stále vlastně SROčka česká, ano. Až na to, že majitel té SROčky je Facebook v podstatě. Je Facebook. No, čili vy byste měli mít ohromnou příležitost toto globálního světa s tím tak vniknout. Jasně, ale my jsme globálně už byli doteraz. Vy už jste byli doteďka, no. Proto vás vlastně taky chtěli, že? Vlastně teď jediný, co to vlastně přinese novýho, je to, že my se konečně můžeme fakt soustředit na ten development, protože předtím jsme byli tým pár lidí vlastně. Myslím, že v největším píku nás bylo asi 9. A teď přitom vlastně teď do té doby jsme dělali vlastně s největšíma kapelama na světě, třeba Imagine Dragons, teď jsme vydali Green Day, vlastně kolaboraci, udělal se živý koncert Green Day a právě Green Day oznámili kolaboraci s náma, což je docela vtipný. A... No, já jsem právě četl, že teďko máte vlastně příležitost brát muziku od různých světových. Tak to jsme měli od začátku právě, no. To bylo na tom nejlepší, že když uděláte něco, co je zajímavého, tak a ukážete to světu, tak najednou začnou přicházet. Já tuhle show furt ukazuju světu. Jako nic. Tak. To přijde. Nic to se nejde. No, prvních 15 let se rozjíždíme, no. No, tak jste spokojený, ne? My jsme extrémně určitě, spokojení. Určitě. Tam jako jak my jsme taky spokojení, protože nám děláte výborný jméno. Mm. Já jsem na vás hrdej. Děkujeme. Tak děkujeme moc. A myslím si, že nejen já. No ale právě protože jsem si všiml, že to je potvrzující jaksi talent, bych řekl. 3 hry z prvních 10 je hodně na Steamu. Myslím si, že to bude určitě budoucnost pro Českou republiku a i vlastně Slovensko a herní průmysl. I když jako moc lidí tady o tom neví, tak hry, když jedu ven, tak poznají Jagra. Ano. A pak poznají český hry. Jo. Což je úplně neuvěřitelný a teď už jedem někam do LA a lidi nás zastavují na ulici, že znají Beat Saber a je to neuvěřitelné. To je neuvěřitelné. Zajímavé fakt je to, že vlastně ten, jako ten moderný český a slovenský štát je tu iba pár desiatok rokov, velmi krátko a vlastně jsme boli tie časy za socializmu, kde vlastně ťažko sa dostávalo vůbec hardware, ktorý mali na západě. Tak to byla západě. Virtuální realita nepřetržitě vlastně. tak. To jste ani nepotřeboval, ty brejle, to jste jenom žasnul pořád, ale ne, to je pravda, že krátce je to něco, v čem asi máme perspektivu. Výhoda je, že je to nový obor, takže jsme nemohli prošvihnout ty začátky, ty už jsme chytli, že jo, a on se bude rozvíjet dál a dál, ale to důležité je potvrzení toho tvořivého myšlení, že to je obor, který nám jde. A já si to vždycky tak tajně myslel, teď už začínám si tím být skoro jistý. A je pravda, Češi a Slováci. Je to tak? Pánové, děkujeme, je nám ctí a potěšením a držím vám palce. Beat Games! Dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady u divadla Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.